Strana 3, cvičení 3, přečteme si zadání. Řekněte a napište, které číslo je znázorněno na obrázku. Prohlížím si obrázek A a vidím tady milionové bankovní šeky, 100 tisícové cihličky, 10 cihlu, 1000 korunové bankovky, 200 koruny, 10 korunů a koruny. Takže co tady vlastně mám? Co vidím? Dva milionové šeky. Dvakrát milion je zde znázorněn. Plus k tomu ještě dvě stotisícové cihly. Takže dvakrát sto tisíc je zde znázorněno. To už mám tohle, tohle. Teďka ještě jednou krát deset tisíc potom k tomu dvakrát tisícovka, k tomu dvě sto koruny, dvakrát 100 koruna, je tady ještě jedna deseti koruna a dvě koruny. Tak, cože to tady je znázorněno dohromady? Tak to vememe 2 miliony, 212, dvěstě 212 dvěstě tisíc, to je tohle, to jsou ty tisíce. A teďka ještě 212, jo, 212, dvěstě 212. Dvěstě tak to by mělo být to znázorněné číslo na obrázku, teď se podíváme na Bčko, Můžeme to udělat tím způsobem jako předtím. Nejdřív si uděláme takový rozvinutý zápis, co tady vlastně máme, nebo to uděláme hnedka. Tak, zkusíme to, kolik je tady těch milionů. Tři miliony. A teďka pozor, není, není tady úplně všechno, jako tam nahoře. Tady chybí desetitisícové cihly, takže tady je. 300, 10 tisíc tam není žádný, 3 tisíce, to jsou takhle, a tady je jenom 100 koruna a žádné desítky a jednotky. Tak, přece jenom se vrátím k tomu, k tomu zápisu. 3x milion plus 3x 100 tisíc, a teďka, i když tady není žádná desetitisícová cihlička, tak je dobré si to napsat. 0 x 10 tisíc plus 3 x 1000, ještě jedna 0 plus jednou krát 100 a není tady žádná 10 koruna ani žádná Koruna. Potom tady všechny ty řády máme hezky zapsány. Tak podíváme se na řešení 2 212 212 3 303 100. Tak co mě teďka napadá, že si vyrobíte nejenom bankovní šeky a 100 tisícové, Cihličky, ale i ty desetitisícové bankovky, tisícové, stovky, desítky a jednotky, a budete si vzájemně dávat takováhle znázornění, no a zapisovat, říkat a zapisovat, jaká čísla jsou znázorněna. Ještě se můžete u toho naučit tenhle, ten rozvinutý zápis, protože ten vám trošku více objasní, jaké číslo je znázorněno u toho rozvinutého zápisu. I když tam něco není, tak to tam zapište jako krát, že to tam není. Tak, myslím, že práce máte dost, tak se do toho pustte.